Víte, proč se odložil nadcházející titul Avowed od Bethesdy? To nevím, dovolit si to přece nemůžou, ne? No, právě že si to můžou dovolit. Alespoň takto odklad hry odůvodnil Phil Spencer v nedávném rozhovoru. Dle jeho slov chce společnost dát hráčům čas dohnat resty a dohrát nedávno vydané herní tituly. Druhým důvodem je, že Xbox vydal v uplynulých měsících silné hry, jako je rozšíření pro Diablo 4, Call of Duty Black Ops 6 a v příštím měsíci se ještě dočkáme Indiana Jones and the Great Circle. Nezapomeň na to DLCčko Starfieldu. Na to radši zapomenem. Právě z těchto důvodů nevyšlo Avowed ještě v tomto roce, ale bylo přesunuto na únor roku 2025. Hráči přitom spoléhali, že titul byl odložen kvůli potřebným opravám a ladění optimalizace. Taky s tím nemuseli dělat takové caviky a prostě to vydat po boku Diabla, Call of Duty i nového Indyho. Však se podívejte na nás. My zvládáme vydat náš novinkový souhrn dvakrát do týdne. No, ještě aby ne, že jo? Když trvá pouhých 90 vteřin. A pár minut k tomu. A to není to jediné, co Phil Spencer prohlásil. Údajně každá z jejich her může být na konzoli PlayStation 5 i Nintendo Switch. Žádná z jejich her není takzvaně off-limits, přičemž pohledy hráčů se stočily k sérii Halo, kterou Phil Spencer i sám v kontrastu portování her na konkurenční platformy zmínil. Ojedinělý antalogický seriál z prostředí videoher Secret Level se ukázal v krásné ukázce. Ta odhaluje více ze svých příběhů, které zahrnou sérii Warhammer, Armored Core či Spelunky. Mezi hereckým obsazením se objevuje například Arnold Schwarzenegger i Keanu Reeves. Seriál se na Prime Video podívá 10. prosince. A když jsme u těch seriálů, druhá řada The Last of Us upřesnila datum vydání. Pokračování seriálu, které pokryje část druhého dílu videoherní série, se na HBO Max dostane na jaře roku 2025, tedy mezi březnem a květnem příštího roku. Série bude mít 7 dílů a některé události seriál rozšíří. Blizzard v rámci oslav 30. výročí série Warcraft oznámil a rovnou i vydal remastery prvních dvou dílů. Ty umožňují přepínat mezi původní a aktualizovanou grafikou, přidávají ukazatele zdraví, rozšiřují výběr jednotek i indikátory klávesových zkratek. Nelze ovšem říct, že by hráči byli nadšení. Sony údajně před Vánoci zlevní konzoli PlayStation 5. Podle uniklých materiálů by se konzole PlayStation 5 Slim měla prodávat za $380 bez daně, tedy za necelých 9000 korun. Jedná se tedy o slevu necelých 1700 korun. Konzole je ovšem ve verzi bez Blu-ray mechaniky i vertikálního stojánku. Pokud ale nemáte ještě dárek k Vánocům, PlayStation 5 by určitě někoho potěšil. A když ne, tak co takový Philips OneBlade, náš sponsor pořadu. Philips OneBlade je zařízení, které zastřihuje, tvaruje a holí jak koli dlouhé vousy a chlupy na těle. A to snadněji než kdy dříve. Zařízení lze použít na všech možných místech, kromě tváře s ním lze upravovat také tělo a to zahrnuje i intimní partie. Nová technologie 360 zajistí, že se břitvy přizpůsobí každé křivce tváře. S Philips OneBlade si holení dáte jednoduše na úroveň easy. Už nemusíte tryhardit s žiletkou. A tryhardit ani nemusíte při googlení herních novinek. Přehledné shrnutí v nové epizodě 90 vteřin tu totiž bude zase v pondělí. Ahoj! Věřím, že chystaný seriál Secret Level zaujal nemalý počet hráčů a proto se vás zeptám, na jaký příběh se těšíte nejvíce. Na našich stránkách najdete přehled všech příběhů, které by se v seriálu měly objevit. Tak až to vykoumáte, dejte mi vědět svoji volbu do komentářů. U mě vede epizoda věnovaná PlayStationu a také mě zaujalo Sifu. A pokud už máte po školních nebo pracovních povinnostech, co si takhle pustit nějaké pěkné video. Nabídnout vám můžu třeba naši nejnovější recenzi na LEGO Horizon Adventures. Říkám vám, že za některé ty cutscény to zhlídnutí fakt stojí.